Tak já si myslím, že to byl vyrovnaný zápas. Hodně, hodně bojovný, urputný. Samozřejmě jsme se připravovali, že Mannheim má výborný tým a přes ten počáteční respekt si myslím, že jsme odehráli výborný, zodpovědný výkon do obrany a nakonec si myslím, že jsme byli šťastnější tím jedním gólem, který jsme vyhráli. I thought it was a pretty tight game and both teams they play very well defensively. I thought the couple goalies they play very well too. Sometimes only one mistake or half of a mistake actually was not a great scoring chance and Mountfield scored a goal, but for us it's very important that we play better defensively and we'll see in the next week. We have to score two goals, okay, to make sure that we win the next round.